Tereza Huříková, česká reprezentantka v cross country horských kol, několikanásobná mistrně republiky. Ale Vic to používám, protože je výborným pomocníkem na zejména když trénuji v dešti a chladu, dávám si ho před každým tréninkem, abych pomohla své. Doplněk stravy Alivictus je tinktura z pravého českého česneku. Podporuje systém, pomáhá při Alivictus spray pak při v krku. Česnek při kontaktu s žaludečními šťávami ztrácí většinu účinných látek a je cítit. Pravý český česnek v tinktuře Alivictus je zpracován technologií, která zachovává účinné látky česneku a po aplikaci nejste cítit sobě ani ostatním. Žiju sportem, jím zdravě, používám Alivictus a musím říct, že to výborně funguje. Nemoce se mi vyhýbají. Alivictus si oblíbili i Ondřej Synek, Tomáš Werner a další. Alivictus je česnek a česnek je můj pomocník pro zdraví. Objednávejte na internetu nebo na uvedeném telefonním čísle. Alivictus, každé kapce.